Bylo to dost nebezpečný. Jestli se nedojednali ty mlátiči, tak si mohli s tím dát i do hlavy. Museli to umět, dělat jinak to nechci. Tak se vymlátilo po jedné straně, se přetočilo na druhou stranu. A znova se to mlátí, pokud se z toho nevytluče všechno zemí. Už nebereme, oni když se vytlouklo všechno zemí, to se smetlo a stáhlo se to na fofor, tomu říkáme fofor, tam, kde s větrem se vyfoukala plíva a zrní padalo. Zrní padalo sem spodem a plívu to odfukovalo pryč, se oddělovalo zrní od fofor. Tak. Pokračovala dále z technika, už nemlátili stepem a mlátili, vršili na kůlu.